V tomto videu se mrkneme na příběhové mýty, které se tak nějak šíří mezi hráči LoLka a samozřejmě nejsou pravdivé. Snažil jsem se jich najít co nejvíce. Rozebral jsem i ty, na které narážím dost často, a dokonce jsem získal i nějaké tipy od vás, diváků. Během toho, co vycházely první díly Arcaneu, se začaly objevovat teorie o tom, že Silco je džin. A to všechno jen kvůli tomu, že oba mají tak nějak oranžové oko. Já vlastně ani netuším, proč má džin na splash artu to oko oranžové. Asi protože to vypadá cool, nevím. Každopádně jeho in-game model tam nic takového nemá. Navíc džinův obličej už byl odhalen. Vypadá takto. Nemá žádné jízvy na obličeji, ani oko rozežrané toxickým odpadem. Pokud jste viděli Arcane, tak Silco není posedlý číslem 4, tak jako džin. Není to psychopat, který vidí ve smrti umění tak jako džin. A dá se najít asi tak milion dalších důvodů, proč džin skutečně není Silco. Jako třeba, že džin je z Ionie, kde sedí v base mimochodem. A Silco je zase ze Zaunu. Jo, a Silco mimochodem ani neexistuje v LoL univerzu, ale jenom v Arcane univerzu. To jsou totiž dvě rozdílné věci, protože se Arcane celkem odlišuje, tak se to nyní rozděluje na dvě univerza. Každopádně jediný, co je spojuje, je to oko. A ještě fakt, že džin byl v Piltoveru a Zaunu, když utíkal před Shenem, Zedem a Akali. Měl tam dokonce i střet s Camille. Ano, přesně ten, který jste viděli v cinematiku. A tento souboj dopadl tak, že džin pozabíjel většinu těchto vojáků a pak utekl. Až později ho chytila trojice Shen, Zed a Akali a tím jeho působení v Zaunu skončilo. Každopádně to jediný, co tyhle dva spojuje, je jen zavádějící džinův splash art a ta krátká doba, kdy byl džin v Zaunu. Jinak je tam ale asi 1000 důvodů, že to není on. Takže myslím, že to nemusíme dál rozebírat a můžeme jít dál. Aktivuj si prosím zvoneček, protože náš kanál dost umírá a neměli bychom radost, kdyby jsme museli kanál ukončit. Díky. A tím dalším bude ten mýtus, který mě vy, diváci, trýzníte už dlouhou dobu. A to, že Varus jsou 3 dárkyni. Ano, zní to fakt zvláštně, ale čtu tuto teorii od některých z vás už 2 roky. Všechno to začalo tím, že Rást má na Varuse tuto hlášku. Tahle hláška má potvrzovat, že dárkynů je 5. There is the 3 of us, 5 of us. Well, together we will lay waste to this realm. Ale lidi furt tvrdí, že je to jen vtípeček na Varuse, jakože on se počítá za 3, chápete? A jelikož jsou dárkyni prozatím jenom 3, tak mnoho lidí napadla jednoduchá matematika. A to ta, že Varus má v sobě 2, tudíž se počítá za 3. Takže 2 plus 3 je 5. Jasně, samozřejmě, že to Kain mohl myslet i jako vtípeček na Varuse, protože v sobě má Varus další 2 jiný lidi. Jenže ten vtip postrádá smysl, když Rást a Kain jsou 2 osoby a Aatrox má v sobě nespočetně mnoho osob. Ale hodně lidí mi smrtelně vážně tvrdilo, že ti 2 ve Varusovi jsou zbývající dárkyni. Protože pak by jich bylo 5 a sedělo by to do počtu LOL. A ne, jsou to pouze lidští lovci z Ionie jménem Valmar a Kai. Rozhodně nejsou dárkyni. Varus zkrátka pohltil 2 obyčejné lidi. Kdybychom to totiž počítali touto logikou, tak Aatrox z těch lidí do sebe dokáže vtáhnout třeba i 10, jelikož má příběhově tak velkou moc. Taky jsem se do toho zamotal jak vocas. Rást prostě zná 5 dárkynů, konec diskuze. A jinak někdy v roce 2023 bude nový dárkyn, což už jistě víte. Další mýtus, nebo spíše omyl, který si lidi zaměňují, jsou 2 postavy s podobnými jmény. A to Doran a Durant. Určitě znáte Dorana. To je ten kovář, který má itemy ve hře. Příběhově žil v Ionii, konkrétně ve vesnici Wuju, a vyrobil Masterovi Yi, jeho helmu a Wukongovi hůl. Později zemřel, když Noxus vypálil jejich osadu. Durant je zase sochař z Demácie, který vyrobil Galia. Také je už po smrti a svoje tajemství o tom, jak Galia stvořil, si vzal do hrobu. Takže jeden byl kovář, Doran z Ionie, a druhý sochař, Durant z Demácie. Dost podobná jména, ale rozdílné postavy. Pak je tu ještě Ornn,
který pravděpodobně naučil Dorana vše, co uměl. I taught Doran everything he knows. Další teorie je jedna z těch, které jsem slyšel od někoho z vás. A to ta, že Jax je Masterův fotr. Ano. Musím uznat, že vzhledově vypadají dost podobně a každýho asi někdy musela napadnout nějaká spojitost mezi těmito dvěmi postavami. Ale bohužel tam žádná není. Ta Masterova helma byla vyrobena Doranem, jak jsem před chvílí říkal. Zatímco u té Jaxové helmy není znám původ. Není nijak příběhově vysvětlena, anebo mi něco uniká. V tom případě mě klidně opravte v komentářích. A navíc, Master Yi má rodiče v Ionii, kterou nikdy neopustil. Takže když už Master má rodiče v Ionii, Jax nemůže být jeho fotr. Zatímco Jax zase nikdy nebyl v Ionii a jeho hlavním zájmem je boj proti prázdnotě. Další mýtus je taky jeden z těch očividnějších. A to ten, že Lilia je dcera Hekarima a Nico. Já bych řekl, že Hekarim se nemůže rozmnožovat, jelikož je to přízrak. Hekarima zajímá jenom zabíjení, ne rozmnožování. Navíc se nikdy nemohli potkat, protože Nico je z Ionie a tam Hekarim nikdy nebyl. Ale hlavním důvodem, proč to tak asi nemůže být, bude ten, že Nico je lesba. Nedávno jsme vydali video, kde jsou zmíněni všichni šampioni, jenž nosí duhu. Takže na to mrkněte. Další celkem už starý mýtus tvrdí, že Zed je Nocturne. Respektive, že Zeda pomalu pohlcují stíny a pak se z něj stane Nocturne. Nevím, jak by tohle fungovalo do budoucna, jakože by pak smazali z lolka Zeda a byl by tam dvakrát Nocturne? To je ale teď jedno. Mýtus vzniknul hlavně proto, že Nocturnův Basic Splash Art a Shockblade Z jsou si takto podobní. Jakože kdyby to byly aspoň základní Splash Arty, tak by to asi mělo trochu větší váhu. Ale jelikož jde o Shockblade Zeda, tak je to celkem přitažené za vlasy. Tuto teorii taky celkem podpořila i podobnost jejich hlášek a názvů abilit. Podle mě ale v tomto případě nemá cenu jít moc do hloubky, protože jsou oba postavy, které používají stíny a čepele. Jasně, že budou v tomhle ohledu podobní, že jo? Hlášky a názvy abilit jako oni by klidně mohlo mít dalších 10 postav z lolka a nikomu by to nepřišlo divný. Pokud ale nejsem úplně mimo, tak existuje jistá možnost, že se tyto dvě postavy v budoucnu nějak setkají, jelikož oba využívají moc stínů. Prozatím to ale asi nehrozí, protože Nocturne je momentálně zavřený v hrobce někde v Demácii. Další mýty jsou některé z těch, které jste mi sdělili sami. A to třeba ten, že v lóru Aureliona je, že Pantheon je žena. To actually není mýtus, ale pravda. Ale ta žena byla pouze hostitel pro aspekta války Pantheona. Aspekti na Targonu jsou totiž celkem zmije, protože si klidně ukradnou něčí tělo a používají ho jako své vlastní. A tahle žena byla jedním z hostitelských těl pro Pantheona, než ji Aurelion usmažil na škvarek. A až potom si aspekt Pantheon vybral Atreuse, což je nynější postava, kterou známe ze hry. Takže o tomhle se dá říct, že je to takový částečný mýtus. Další z vašich mýtů. Zack vznikl pokusy Singeda. Není tomu tak. Oba dva jsou sice ze Zaunu a mají na sobě hodně zelených barev, ale ani jeden druhého neznají. Navíc Zack má ve svém příběhu napsané, kdo ho stvořil. A Singed to určitě nebyl. Poslední dva mýty jsou zase trochu staršího rázu, ale i tak jim možná stále někdo věří. První z nich říká, že onen gambler z Tamkenchova cinematiku je Twisted Fate. Teď už Karbaník hladověl jen po kartách a kostkách. A dohoda zdála se být výhodná. Když ta možnost je, řekl mladík nakonec, rozhodně ji využiju. A než se stačil nadechnout, příšera ho popadla a byli pryč. Karbaník se ocitl v předaleké zemi, přímo před palácem Štěstěny. Ale není to pravda. Twisted Fate nic takového v příběhu nemá a dokonce i zaměstnanec Riotu potvrdil, že to není Twisted. A poslední z dnešních mýtů tvrdí, že Kindred je džin. A to třeba kvůli jejímu teaseru. Ovečko, vyprávěj mi příběh.
Byl kdysi bledý muž s tmavými vlasy, který byl velmi osamělý. Proč byl osamělý? S tímto mužem se musí setkat všichni a tak se ho stranili. Pronásledovali je všechny. Vzal sekeru a rozděl se v medví přímo uprostřed. To, aby měl vždycky kamaráda. Celá teorie je postavená na tom, že Jin také nosí masku. Stejně jako Kindred. A na tom, že Kindred byl bledý muž a Jinova maska má taky bledou barvu. Chápete? Kindred byla šedá a Jin má šedou masku. Takže to je jeden a ten samej čemp. A na závěr honorable mention, který mám opět od vás, jestli byla Lulu v Arcaneu. Myslím, že ne. Jelikož Lulu lore se vztahuje jen na Bandle City a nikam jinam moc ne. Navíc se o Lulu nikde nepíše, že by dělala bordel mámu kdekoliv a už vůbec ne v Zaunu. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.